Čau čau lidi, takže uvidíte, jsme úplně jinde, než kdyby jsme chtěli let's playovat, a nebo toto, jak se mu říká, prostě toto na planetách, protože jsem se rozhodl, že vlastně budu stavět obrovské stavby a začala jsem mobarénou, takže já si zapnu kreativ, abyste to viděli. Už jsem tam dal i nějaký ty příšery. Wolfíci jsou nágrovaní. A když jsou ti creepři všetci. Oni se asi despawnuli. No. Ten Silverfish se mi... No, nespawnoval, dobrý. Takže tady máte vlastně toto. Vchod na tribuny. Tady máte vchod do arény. Tady taky vchod na tribunu, tady je otevřeno, bla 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 bla, můžete potom přečíst, jestli budete chtít, abych vám tuto mapu dal ke stažení, tak klidně. A teď už k samotné zbrojírně. Jak vidíte, máme tu začátečníka, mírně pokročilého, hodně pokročilý, borec a expert. Expert má takýto nástroje a jídlo. Borec má takýto nástroje a jídlo. Hodně pokročilý má takovýto nástroje a jídlo. Mírně pokročilý má takovýto nástroje. Má i hodně těch swordů, protože, jak asi všichni víte, tak Golden Sword se absolutně hezky okamžitě ničí. Ten mírně pokročilý a já dám vypršení a dám den. A ještě jsem plesnu nějaký torč, aby tady nebylo, tak. Začátečník má takovýto nástroje. My asi půjdeme na... začneme začátečníkem a vždycky si dáme někoho jiného. Začneme. Ale... A bude nám do toho hrát hezká hudbička, to se hezky hodí. Luk, jídlo. A dáme si na sebe brnění. A to se zvědaví teda, jak dlouho vydržíme. Každý díl, tohle bude vlastně série a v každém díle bude nejdřív bojovat jako za jednoho. Takže jste připraveni? 3, 2, 1. Teď běžíme! Do nich! Já tady musím běhnout. Chcípněte slajmové! Jo. Wolfové! Vypaníte! To potom opravím. Teď se musím starat o boj. Vypaní! Chcípně! Tuhle první bitvu vyhrajeme určitě, protože máme všechno dia. Au! Svině! Do pekla, běžte do pekla, všichni! Tohle tu arénu jsem stavil 1,5 hodiny. Ono se to zdá, že je to lehký, ale ono je to, potom vám to ukážu, ono je to v zemi, takže než to vykopete. Ono se to nezdá, ale je to vážně 50×30. Asi takhle je to 50 a takhle je to 30. Ono to nevypadá, ale je to tak. A ty jsi tam dostal jak? No jasně! Takže si pozbíráme mob dropy, sakra takových slime kuliček. A uvidíme, jak dlouho mě to bude bavit. A zvlášť kolik nazbíráme mob dropů.
Tamhle máme slimíka, takže jsme to ještě nedodělali. Pojď sem. Já. A ten mám ještě silverfishka. Pojď sem. Já. Cípni. A já tě pustím. Toto. A má být pořád otevřené. Je? Tak. Takže začátečníka jsme udělali. Já se snažím z kaženého masa. Jam. A máme 11. level. Což je docela dost. Vzhledem k tomu, že jsem měl 5. Takže tohle nám zbyl se začátečníka. Takhle si to tam vždycky dáme do té truhly, jako co jsme získali. Já jsem si šel silverfish. Ano, je tam. Někde tady je silverfish. Tamhle je ta svině. Jo, creeper, ty jsi to fakt podělal. Já jsem říkala, že chcípneš. Tak. Takže já to tady spravím. Nebo já to spravím, abyste v záznamu. Vezmu si hlínu a glowstone. Tak, výborně. A oprava byla úspěšně dokonána. A já se to jenom tak ze srandy spawnu toho. Třeba creepera a meč, abych měl 12. level. Pať. Jo, co umíš? Ukaž se, co umíš. No, pojď. Ho. To jsi nečekal, co? A tento gunpowder je neprávně získaný, takže já to hezky zničím. Nebudu si to dávat tam k tomu. Takže příště si teda dáme toho mírně pokročilého a uvidíme. A já se jenom s ním něco. Ale cože? Třeba jabka. Tak. Takže čau čau.